up, wake up, I don't wanna wake up, wake up. Co se dělá? Do hajzlu. Když muž se ženou snídá. What does the fuck say? Segra, co bubneš? Jdeme pozdě do školy. Já nevím jak ty, ale já teda jdu. Čau. A Boreček, a Boreček, jo. A Boreček, a Boreček, jo. Hej holky, nechcete hodit do školy? Boho, my dojdem! Jo, dík. Jak myslíte? Žít jako kaskadér. Nevíš, co říkal? Já vůbec nestíhám. Máš v tom jasno? Moje království je gauč, mám si babuče. Tak co, řekneš mi, kde je Grónsko? Jasně, tady. Řekni, kde ty kytky jsou, kde mohou být. Jsem dysgrafik, fik a dyslektik. Jeh, čau, mami. No nazdar, jak byla ve škole? Jut, normálka. Jo, tak nic. Víš jenom, že mě volal pan učitel biolog. No. To zkoušení za pět, to, Milánko, takhle dělat nebudeš. Ty se budeš doma učit, budeš sedět na prdeli. Každá trampota má svou mes. Kam si jako myslíš, že jdeš? Ven! Mám tam jít, nemám tam jít, mám tam jít. Jdu tam. Hej, půjdeš tancovat? Nejsem volná. Pár přátel stačí mít, co u něj za to přijít. Už nikdy nebudu pít kvůli holce. Co říkal včera?